Tak dobré odpoledne, přátelé, tady je Martin Rádia Blast Stream a mám tady Martina z kapely Gloom, slovenské kapely Gloom, která byla tak hodná, že si udělala čas a zavítala k nám do toho virtuálního studia Rádia Blast Stream. Martine, ještě chviličku vydrž, já tady jenom zavřu dveře. Tak. Jasné, pohodě. Tak, pojďme. Kapela Gloom, slovenská, vznikla roku 2001 nebo 2, respektivě po nějakém rozpadu jedné kapely. Že bys nám trošku, protože já to tady samozřejmě můžu přečíst nebo můžu to přeprezentovat, ale od tebe to určitě fanoušci uslyší radši, jak ta kapela vlastně vznikla. Tam byly trošičku takové zvláštní na začátku, kdybys nám trošku kapelu představil na ten začátek. Ja to takto presne neviem povedať, keďže ja som jeden z tých novších a mladších členov. Aha. Predsa len náš bubeník je zakladateľ kapely, ktorú založil v roku 2001 a ja fungujem s kapelou od roku 2014, čiže nejakých 6 rokov. Jo. Takže ja presne neviem, ako to vzniklo. Len z rozprávania. Takže Martine, to je dobře, tak ty teda si začal v kapele zpívat. Jak ses k tomu dostal vlastně? Byl nějaký konkurs, nebo jakým způsobem se dostaneš jako nováček do kapely takové, která už je chvíličku zavedena? To byl celkom taky zaujímavý příběh, keďže kapela už funguje, jako si povedal, od roku 2001. A já jsem tu kapelu poznal už jako 14-ročný chalán, čiže v roku 2004. A mne to vtedy prišlo také zaujímavé, že kapela zo Sabinova, z našich končín, z východného Slovenska, wow, s dobrým soundom. A o 10 rokov neskôr zrazu mi prišla pozvánka proste od bývalého basáka tej kapely, že poďte vyskúšať, príď na skúšku, dostal som na teba tip, že proste spievaš a my hľadáme speváka. Lenže on sa nevyjadril, že ide o kapelu Gloom. No a ja som proste prišiel do skúšovne a pozerám na stenu skúšovne taká veľká plachta, Gloom. A ja sa pýtam bubeníka, vy ste Gloom? Vy ste vážne Gloom? Takže ja som sa o 10 rokov dostal do tejto kapely ako fanúšik. Tak to je krásne. Tak to je opravdu krásne. A od vtedy nám to úplne, že klape už asi 6 rokov. Lebo dovtedy vydali nejaký jeden album, Nostalgia debutový, yep. No a so mnou už vydali dva albumy. No to je právě jedna z otázek. Já jsem se díval, že vlastně 2001 nebo 2 tam jako vyskočil nějaký album, pak dlouho nic, že? Ano. A potom až kolik je 2014-15 a teďka další vlastně jste vydali, nebo jak to bylo? Kolik máte těch album? Presne. Teraz máme na konte 3 albumy. Presne tak to bolo, že kapela trošku nejaké roky tak hibernovala, oni tam mali nejaké personálne zmeny, dávali sa znovu dokopy. No a asi nejakých, ja to tak presne neviem vypočítať, asi nejakých 6 rokov proste kapela vôbec nefungovala, až sa rozhodli vlastne gitarista, bubeník znova to dať nejakým spôsobom dokopy. Aha. Vyzrelo to v nich, asi im to chýbalo. Jo. V tom roku 2013-14, tak vtedy som nastúpil aj ja. No a začali sme skúšať nové veci, v novej zostave. Čiže to je, ja som v jednom rozhovore aj spomínal, že prečo to teraz takto ide, akože zaradom, že behom 3 rokov už ďalší album nahrávame, tak to je, ako keď zobudíš nejakú spiacu princeznu, ktorá spala nejaké roky, keď je ti s ňou dobre, tak už ju potom nechce. Vlastně, tak. No, tak to je pěkné. A prosím tě, takže vydali jste teďka úplně funglnovou desku. Samozřejmě nemohl si nikdo nevšimnout, že je tam i ženský hlas. Ano. Tak ten ženský hlas vlastně patří zpěváčke Marcele Jurčenkovej, velmi talentované, charizmatické zpěváčke a příjemné osobe, ktorá pôsobí v kapelách, má tiež svoje kapely, v kapelách Dark Mood a v kapele Stopa. No pre nás to bola taká na tento album jasná voľba, pretože ona už s týmto žánrom, dá sa povedať,
dotyk metalom už mala nejaké skúsenosti v minulosti a veľmi sa nám to páčilo, tá interpretácia toho jej, vlastne tohto žánru v jej podaní, tak sme si ju pozvali ako hostku na štúdiu, ako keď nám čítala myšlienky, proste prišla ako profíčka, dala to na prvýkrát a my sme len žasli a boli sme z toho hotoví v štúdiu, že dala tomuto albumu takýto ženský element. Myslím si, že to já osobně jsem zastáncem ženských hlasů. Samozřejmě někdy, když je to takové moc ukřičené, taky mě to dlouho nebaví, ale ono to tomu dá takového něco jiného trošku, si myslím, že to zase dostalo trochu jinou tu. A bude s váma jezdit nebo občas jenom, nebo jak to máte vymyšlené vlastně v rámci té desky? No, ak sa to bude dať, predsa ona je z Prešova, ak budeme hrať niekde po okolí v rámci Slovenska, ja si myslím, že by sa dalo. Ak by sme sa s ňou takto dohodli časovo, predsa má prácu, má rodinu, má iné záležitosti, ešte dve kapely popri tom. Mm-hmm. Takže ak to budeme vedieť takto zmanéžovať časovo s ňou, tak určite. Predsa, mm-hmm. je to lepšie, ak tam sú tí ľudia, ktorí produkovali túto dosku aj na živo. Takže a je tam... ak sa to bude dať v rámci možností. To znamená, budete ten hlas tam doplňovat samplama, nebo to bude prostě vypustíte? Jak to máte vymyšlené? Ak sa to nebude dať realizovat, že tam bude v podstatě ona naživo, tak to budeme přesně tak to robiť. Jo. Budeme to pustit jasně, do samplou. Jasně. Dobře, takže třetí album kapely, říkal nebo zaznamenal jsem, že si řekl gothic metal teda. Že si říkáte gothic metal, je to takové něco, co všechny oslovuje, všechny, co jsou zatím, nebo máte i někoho v kapele, kdo není úplně jako s tím za jedno? Martina. No, my všetci nad tím tak polemizujeme, už nám to nějak tak přišlo, ta nálepka, že gothic metal. Uh-huh. Áno, ten gothic, respektive sa dostal do metalu nejak tak tým, že sa pojem gotik tej subkultúry, alebo ako to nazvať, sa začal používať tak nejak voľne. No a predsa len kapely, ktoré si podladili gitary a začali používať klávesy v tvrdej muzike, tak boli označované ako za gotik. Jako gotik metal. Ale my sme skôr, ani neviem, skôr zastanci toho, že my hráme melodický metal, respektíve nejaký taký melancholický metal, mm-hmm. priamočiarý s tou štipkou melancholie, ale gotik je veľmi široký pojem, no. Tak preto sa to začalo používať takto voľno. Jasne. Samozrejme nemám úplne na to nejaký vyhranený názor. Pokud sa mi tá hudba líbí, kapela líbí, tak ako je mi to úplne jedno, jestli sa tomu říká tak nebo onak. Nicméně my máme na rádiu dvě vaše skladby, které jsou v rotaci. Mně osobně se velmi líbí, já jsem zatím teda od fanoušku neslyšel žádné ohlasy, ale většinou je to tak, že když tam dám něco, protože já to nějak neřeším, já tam prostě dám kapelu a ať si ti fanoušci sami to rozhodnou, co s tím chcou dělat. A akorát se mi stalo prostě párkrát, že to je hrozné, že tam nemám pouštět. Tak jsem to dal pryč, ale jinak opravdu, jako že by někdo vyloženě napsal, tak to se mi stalo možná snad jednou, že super kapela, jako tam dáme jich víc. Takže ti fanoušci si sami to tak nějak regulujou, co v těch rádiích, u mě teda aspoň, co v tom rádiu bude, takže škoda, že to tak nefunguje asi všude, no, že to je víceméně o té komerci a o tady těch věcech kolem toho. No. Teďka samozřejmě nejdůležitější otázka, COVID-19, všecko přerušilo, všechno koncertování, vy tady jste novou desku, teďka jste chtěli určitě udělat nějaké turné, nevím, jestli nějaké proběhlo částečně. Kde jste teďka tady v těch koncertech, Martina? Kde vás uvidíme? Je to takto, před koronakrízou jsme začali nacvičovať koncertný program, prišla kríza a mnoho plánov, veci nám to skazilo, prerušilo. Mali sme krstiť CD-čko 28. marca, presunuli sme to na 12. 9. Dúfam, že sa už kde ste teďka tady v tých koncertech?
sa mi ozývaš nejak a ťažko sa mi dostáva. Promiň, já jsem tě teďka neslyšel, protože jsem kontroloval stream. Takže ty koncerty, prosím tě, ty koncerty budou teda, první koncert teda bude kdy? Já jsem tě neslyšel. 12.9. na Stromoradí bude prvý koncert, to je Stromoradí. vlastne krst album. Áno, teraz sme vo fáze, kedy v podstate nacvičujeme alebo začíname nacvičovať nový koncertný program, keďže potrebujeme nacvičiť nové skladby, nový koncertný program pre túr na podporu tohto nového albumu. Čiže začíname Stromoradím v domácom Prešove, no a pokračujeme potom. Já Teda jsem viem, že v Bratislave, za, Banská samozřejmě Bystrica, ano, já ne? jsem zahledl na vašich webovkách, že tam máte odloženo, to Stromoradí, že bylo odloženo, že se ještě potom vyjádříte k tomu datumu, takže ten datum už je pevný teda, toho 12. 12.9. Ano. Takže konečně, Tak sme sa s je nimi to, je dohodli, to áno. ještě, je to ještě nějak limitované, že může být jenom po určitý počet lidí zatím, nebo jak to tam máte teďka s tím, s tou návštěvností? Máš o tom nějaké Aha, informace? tuším, teraz sa to vlastne uvoľní. Vieš čo, ja som tieto správy prestal počúvať asi 2 týždne potom, keď sa Je, vlastne tak to to jsme na tom stejně, objavilo. Martine. Úplně stejně. Otrávený som z toho, ale viem, započul som, že sa vlastne budú sa uvoľňovať koncerty do 500 ľudí 500 lidí. a potom učím, že do nejakej tisícky, Jo, takže to by jo. sme sa mali teda zvojdeme sa určite, pretože u nás vzhľadom na možnosti, respektíve na tú reálnu situáciu, koľko ľudí chodí na metalové koncerty, to je teda Jo. akurát. Super, super. Takže to je taková první vlaštovka a chystá se ještě něco po tom festivalu? Uvidíme vás ještě někde jinde po tom festivalu. Máš nějaké No datumy? všetko, nerád by som sa ešte k tým dátumom vyjadroval, pretože všetko je tak v štádiu konania a Jasně. proste tie dátumy sa nejak stanovujú, dohadujeme s ľuďmi, že čo a ako. Takže určite čoskoro, keď budú ľudia sledovať naše tak Takže sa určitě. dozvedia. Takže když budou fanoušci sledovat Gloom na Facebooku nebo na vašich webovkách, takže se to určitě dozví včas. Určite čoskoro termíny, tak. Super, super. Já samozřejmě Sabinov jako takový neznám. Osobně jsem v Sabinově nikdy nebyl, ale jsem z takové té starší generace, kdy jsem chodil ještě na ty 2 roky na vojnu. A Sabinov bylo takové místo, kde když si udělal nějaký pruser na vojně, tak tam se posílali do basy ti vojáci. A bylo to takový odstrašující případ, že to je jako jedna z nejhoršího vězení, vojenských vězení vůbec v Československu tehdejším. Jo. Tak to mám s tím bohužel spojené, ale předpokládám, že Sabinov je určitě krásné město a že se tam nic hrozného neděje. Je to pekné mesto. Ja ti viem povedať, pretože ja som z tej generácie, ktorá už nebola na vojne, tak náš bubeník by ti asi vedel rozprávať, pretože on je aj priamo Sabinovčan. Ja som z susedného mesta Jo. Prešova. Prešovská, Sabinovská, Sebranka. My když jsme domlouvali ten rozhovor, tak si naznačil, že kluci z kapely jsou ještě v práci. Ty nepracuješ nebo ty Áno. máš noční dneska? Vieš čo, ten vírus, ten koronavírus mi dodrbal aj prácu, takže teraz aspoň mám viacej času na hudbu a tak ďalej. Čiže momentálne nepracujem, keďže ja som v rámci svojej práce spolupracoval so školami a robil som rôzne prednášky na školách, tak tým pádom, že školy sa zavreli a tak ďalej, tak budem môcť fungovať až od septembra pracovne. Tak teraz sa musím nejakým spôsobom stále rozmýšľať a opačať, ako si zarobiť peniaze inak, Jo, takhle. aby som mohol žiť. Takže ty Takže. nejsi na podpoře, že by ti aspoň něco vraceli zpátky, nebo... Ne, ne, nebudem zacházet do detailu. Ano. Dobře. Prosím tě, Martine, já jsem si všiml, že jste tam někde inzerovali, že jste předskakovali kapele Krematory. Mimochodem, výborná kapela, já jsem shodou okolností měl to štěstí, že jsem ho loni vyspovídal na jednom festivalu Felixe.
Chystá kapela Gloom taky nějaký společný koncert nebo support eventuálně nějaké větší kapely letos nebo příští rok? Zatiaľ sa ku nám nič také nedostalo, respektíve nič také sme neriešili. A ja by som bol osobne rád, keby znova prišli Krematory na Slovensku a že by sme niečo spolu vymysleli. Jasné. Pretože boli to príjemní ľudia a dobre sa s nimi aj komunikovalo a tak ďalej. A keď som si vlastne písal 2 dní dozadu s Bubeníkom, tak on bol naklonený vlastne tomuto nápadu, že prísť zase na Slovensko. Uh-huh. A nehovorím, že do Rutov, ale možno niekde inde. Uh-huh. Takže aj im sa to veľmi páčilo. Ale čo sa týka iných kapel, zatiaľ nič také, nič sme takéto neriešili. Co je, dobře, takže Gloom teďka vlastně se bude snažit co jak nejčastěji koncertovat. Měli jste teďka zřejmě spoustu času, říkal si kluci z kapely, že chodí normálně do práce, tak asi u nich je ta situace jiná, protože některé kapely třeba jsou doma, že nemůžou třeba chodit do práce. Jak to bylo u vás? Takže normálně jste chodili do práce, museli jste prostě virus, nevirus prostě jít do práce. Kromě teda tebe. Ano, ano. Jsi říkal, že bohužel, že ta práce, že jsi podporoval ty školy, tak bohužel, že musíš sedět doma teďka. No. Ano, je to taká, já si stále robím z toho srandu, že konečně si můžem povedat, že zarábám muzikou. A když je to mizerný peniaz, ale nič jiné tým pádom nerobím teraz, tak se venujem aspoň hudbe a všetkým tým záležitostiam okolo rozhovorom a tak ďalej. Čiže na to mám čas. No tady to... Ono to je... No, povedz. No, ono to je takto, že predsa pre tie metalové kapely, pre tých metalových muzikantov je to také trošku zložitejšie, pretože mnoho z nás musí chodiť do práce, aby si vedelo vlastne zarobiť, alebo aby vedelo robiť to, čo má rád tú hudbu. Takže mnoho muzikantov chodí do práce preto, ano, aby mohli si nahrať album a tak ďalej. Čiže my sme... To je pravda. To je pravda. Nejak tie plány dať dokopy aj pracovné a hudobné veľmi zložité. Takže no, o toto máme zložitejšie. Je fakt, že ten čas, ja mám teďka na to rádio taky, protože jsem úplně ve stejné pozici. Je to víceméně něco, co dělám při zaměstnání, neživí mě to. Nikoho to zatím neživí. A samozřejmě posouváme se, už to děláme 4. rokem a posouváme se kousek každým rokem, kousek dál, ale není to určitě nic jednoduchého. Jak to má kapela Gloom vlastně? Říkal si teda, že chodíte do práce. Má ta kapela nějakou společnou kasu, kde vlastně z toho potom nakupujete ty merchandise a prodáváte a tak dál? Máte to tak nějak udělané, nastavené taky? Samozrejme, máme spoločnú kasu a asi ako každý, možno partnerský aj vzťah má spoločnú kasu, tak aj kapela vlastne má nejakú spoločnú kasu a z toho potom tvorí a vyrába tie veci, ten merchandise a tak ďalej. Čiže áno. Prodáváte teď toho merchandise víc, když byl ten lockdown, když teďka vlastne bylo to ten COVID-19, že ste museli všichni sedieť doma. Zaznamenali jste, že třeba fanoušci vás se snažili víc podpořit nákupem merchandiseu online? Protože no, asi normálně na koncertech si koupí, že? Teďka ta možnost nebyla. Je to něco, co jste zaznamenali nějakou větší podporu v kapele? Určitě je tam nějaký taký náraz toho záujmu zo strany lidí. Možno je to aj tým vlastně, že já mám kopec fanoušikov aj mezi mojimi najvyššími kamošmi, tak kamoši samozrejme sa snažia nejakým spôsobom to stále podporovať. Je tam nárast, neviem teraz to porovnať, keďže my sme dlho nekoncertovali. Takže o tom sa môžeme porozprávať potom o pol roka a porovnať. Jasné. Keď záujem na koncert, merch a ak je znamen takto online. Tak samozřejmě není na to, když ta faninka za tebou přijde a nechá si to CDčko nebo tričko nebo kalhotky, cokoliv prodáváte, ponechat podepsat, že? Je to úplně o něčem jiném.
než samozřejmě ti pošle někdo CDčko, že byť třeba i podepsané, řekněme. Jo. Ale já to je aspoň něco takového, co já mám rád, prostě, že protože mě to je vzácné, já všechnu hudbu většinou kupuju online, takže pro mě je rychlejší si tu hudbu stáhnout přímo do rádia, když ji potřebuju, nebo ji dostanu od kapel, nebo ji dostanu od labelu, od vydavatelů, takže vždycky jsem rád, když můžu někam vyrazit a tam si to prostě můžu koupit. Tam je to něco takového. To je to autentickější, ta výměna energie. Tak, přesně tak. No. Ten nosič jako takový začíná umírat, jo? Protože já už jsem teďka už říkal několikrát, že mám tady asi 6 počítačů a snad jenom jeden už má na CDčko. Už to prostě těch počítačích dneska není. Jo. Máte vy nabízíte třeba i flashku, nebo samozřejmě kromě takových těch klasických serverů, kde se to dá zaplatit, koupit, stáhnout. Máte třeba v nabídce flashku jako disk? Nabízíte něco takového? Nevíš? Toto nie. Já si na rozdíl od teba myslím, že tie fyzické nosiče prežívajú možno, ako to je u vás tam, ale u nás možno takú renesanciu a tí ľudia, ktorí si chcú kúpiť ten fyzický nosič, respektíve ktorí chcú podporiť tú scénu, tak ju podporujú dosť hojne. A mám taký pocit, že inšpirujú aj mladú generáciu, aby si znovu kupovala tie fyzické nosiče a nepodľahla tomu svetu streamu a jasně. Online platformy. No já tam to asi nevidíš moc za mě dobře, ale já mám všechny ty alba, které jsem dostal nebo jsem koupil, tak mám všechny tam za sebou vyskládané, takže jenom bohužel ty, které nemám fyzicky, tak prostě nemám fyzicky, mám jenom prostě na serveru, takže nic, jo, tak jak ty říkáš, nicméně v módě jsou teďka ty nové, ty LP, jo, ty velké černé desky, co se kdysi vydávali a stály strašné peníze, zvlášť když to byla nějaká kapela známá. Ano. Já vím, že samozřejmě není to úplně profitové, ale má Glum něco takového v nabídce? Máte takovou tu klasickou desku, jak se říká LPčko, jsme tomu kdysi říkali. LPčko? No, chystá sa niečo takéto, keďže vlastne album Awaken nám vyšiel pod vydavateľom Slova Metal Army. Áno. A on dostal veľmi zaujímavý nápad vlastne to vydať aj na LPčku. Takže sa z toho veľmi tešíme. Zatiaľ neviem, aký o to je záujem, pretože rozhodol vlastne riešiť a veľmi múdro formou predpobjednávky. Jasné, Dopredu vlastne zistí, aký je záujem. Tak. Má na to peniaze, aby to dokázal vydať, čo je si myslím, že rozumný krok. Tak. A ja osobne si myslím, že je o to a bude o to záujem, čiže teším sa na to, keď to bude. Div sa nebo ne, ale moje žena je úplne blázen do tady tých LPček, takže ona si koupila, ona koupila gramofon mne na Vánoce, ale všechny desky si kupuje ona sama, víš, takže a teď poslední album, já jsem to tam myslím dával někde na Facebook, poslední album koupila od Led Zeppelin, čtvrté album, a ono to má takový nějaký jiný, víš, je to takový celý, je to kultura taková kolem toho, víš, a musíš to utřít a musíš tam dát a samozřejmě to je automatu, že jo, takže tam jenom zmáčneš start, ale už je to kolem toho, víš, taková prostě jako rituál bych řekl, jo, skoro takový bych řekl, jo, ale je to úplně něco jiného, než když prostě jdeš na tom telefonu nebo počítači a pustíš tam, je to úplně něco jiného, jo, úplně něco jiného. Zdá se mi, že i ta dynamika je tam jiná, že přece jenom z toho LPčka je ten zážitek nějaký takový jiný, takový hlubší. Jasně. Já to znamenám, jako keď piješ instantnú kávu Nescafe, a potom si kúpiš nejaký dobrý kávovar, kúpiš si ten mlynček na mletie a vypiješ tú pomletú domáce vyrobenú kávu, tak asi možno tak je tým. Jo, výborne si to vystihl, no. Přesně tak. Má to. Já jsem se tě samozřejmě na začátku měl zeptat úplně to nejdůležitější, jestli
celá kapela je v pořádku a zdravá, jestli všichni mají jako všecko v pořádku, že nebyl nějaký velký problém v kapele, co se týká zdraví díky tomu viru. Jsou všichni v pohodě? Jasně, tak fyzicky jsou mali jsme v sobotu zkoušku, tak fyzicky jsou všichni zdraví. O duševné zdraví to se možná nebudem vyjadrovat, ale asi ano. Sú všetci zdraví, tešíme sa na skúšky, na koncerty, na to, že už budeme môcť prezentovať ten nový album naživo a že to dostaneme naživo medzi ľudí, na všetky tie stretnutia s ľuďmi, na všetky tie debaty s ľuďmi a tak ďalej sa veľmi tešíme, pretože ten virtuálny svet je síce fajn, je fajn sa takto porozprávať na veľkú diaľku, ale ten pocit tých ľudí okolo na koncerte, ktorí si užívajú nejakú kapelu, ktorú majú radi. Definitívne souhlasím. Definitívne. Říkám proste už, že už to tady omílam miliónkrát dokola, že opravdu už potřebujeme, aby byste vyrazili na ty šňůry, aby my jsme mohli přijet za vama a mohli jsme si konečně tam trošku vytřepat ty hlavy naše, případně si dát dobrý mok nebo nějakého toho panáka s kamarádama, s kapelou eventuálně. O tom to je. No. O tom to je, to tvorí celou scénu hudobnou. Tak. O těch vzťahoch, o těch debatách, o těch lidech, kteří se vidí a vyměňují si nějaké energie na koncertoch a medzi sebou, takže virtuál toto síce ponúka, ale tak instantne ako tá káva dneska. Přesně tak. No. No ale tak aspoň zase má možnosť poznať spoustu zajímavých lidí a udělat tady ty rozhovory. Já doufám, že se zase doví spousta lidí něco nového, co třeba ještě nevěděli. Je něco v kapele, co se chystá nového, co ještě třeba nikdo neví? Prozraď nám něco, nějaký špek. Nerad prezrádzam takéto nejaké tajomstvo. Neviem, či to niekto vie alebo nevie. Tuším, že som sa aj v nejakom rozhodnú. Ideme točiť klip zo skladieb, na ktorú to zatiaľ neprezradím, ale ideme natáčať klip, pretože sme za to, aby kapela vlastne sa prezentovala aj takto, pretože patrí tomu konceptu, ktorý vlastne kapela vydá nejaký album, natočiť klip a prezentovať sa aj takto vizuálne, keďže človek vníma veci nielen takto audio, ale aj vizuálne. Takže Väčšinou áno, když je nové album, tak sa vybere sa jedna, dve skladby a natočí sa k tomu nejaký videoklip. Takže to je v kapele Gloom taky v plánu. Zatiaľ sa dávajú dokopy nápady, a hádame sa čo a ako, no a keď z toho vznikne niečo, tak to potom vlastne vyjde na YouTube. To jsi mě krásně nahrál teďka na otázku. Kdo stojí v kapele vlastně za hudbou a za textama? Které jsou v angličtině, předpokládám. No tak, čo se týká textov, tak většinou, tak to bylo vlastně na předchozích dvou albumech, písal a píše texty náš bubeník Rado Jussi. A čo sa týka tohto nového albumu Hurricane, tak tam som napísal jeden text ja, konkrétne ku skladbe Broken, to je taká pomalšia skladba, a jeden text napísal vlastne náš fanúšik, teda ten text už bol dlho hotový, ale s jeho dovolením sme ho použili do skladby Numus, takže super. Tak to je pekné. Textová stránka. A hudbu? A čo sa týka hudobnej, tak tu vlastne skoro celú, nie že skoro celú, ale z 98%, dá sa povedať, produkoval náš gitarista. Čiže on je taký hudobný mozog, on stále si doma nahrá nejaké demo, no a my potom premýšľame nad tým, že čo ako znie, ako čo je lepšie.
No a tieto demá, ktoré sme už mali v podstate hotové, sme išli nahrať do štúdia, takže takto to funguje. Potom to štúdio dávam produkčne dokopy, všetci rozmýšľame nad zvukom, ako to má znieť, nad tými všetkými klávesami, čo sa tam použijú a rôzne tie vokálne variácie a tak ďalej, ako preberáme. A je to celkom také náročné, je to celkom taká náročná práca v štúdiu, pretože predsa len každý z nás je nejaká iná osobnosť a každý vníma to nejak inač, takže dá to prácu skorigovať to do tohto jedného celku. Ale darí sa nám to zatiaľ, takže výsledkom toho je aj ten nový album. Jaký je gól tej kapely teďka momentálne? Kde by ste se chtěli objeviť třeba za rok, za dva na nějakém pódiu s někým nebo na nějakém festivalu? Jaký je váš momentálně takový nejbližší cíl, kde byste rádi vystupovali? Kapela Gloom. No, ono to bolo v priebehu tých rokov takto, že síce sme nahrávali albumy, ale málo sme koncertovali, takže určite by sme chceli viac koncertovať, nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí, čiže dostať sa do tých takých zahraničných klubov, festivalov a tak ďalej. Čiže viac koncertovať, viac sa ukazovať aj v zahraničí, viac byť otvorený, dá sa povedať, voči ľuďom, voči fanúšikom. A robiť to, čo máme radi, to, čo nás napĺňa. A ak sa niekedy v budúcnosti naskytne nejaká možnosť vôbec si tou hudbou nejakým spôsobom zarábať, respektíve to mať ako hlavný príjem, tak nikto z nás by sa určite nebránil takéto možnosti, pretože preto to robíme. Jasne. Chceme robiť hudbu od srdca, kvalitne, a tak, aby nám to niečo dávalo, nejaký zmysel. A rovnako ten zmysel predávať potom aj ostatným ľuďom. Já se tady zrovna dívám na vaše YouTubeové stránky. Máte kolik vydaných klipů? Tady vidím jeden, k tomu Fatal Jeden. Trust. Ten Fatal Trust. No za celú tú dobu, to znamená 2001, keď tam bola tá prestávka, tak sa podarilo jeden klip natočiť plus nejaké z videa a tak ďalej. Čiže, ale klip jeden. To není to nic proti ničemu. Za prvé, natočit klip není žádná levná záležitost, to si budeme povídat. Za druhé, prostě při tom, že všichni chodíte do práce, to skloubit všechno, jo, a tak dál, domluvit se, kdy, co a jak. Nicméně máte tady krásných 25 tisíc zhlédnutí, takže si myslím, že to je docela úspěch. Takže nechceš prozradit teda, ke které písničce bude ten klip. Zatím jste se ještě nedohodli. Nechceš nám to prozradit. Zatiaľ sme sa nedohodli, áno. Dobře. Zatiaľ to Dobře, tak já to nechceme. nebudu teda se páčit. Ja som tvrdohlavý brán, takže by si to Ne, to nepáčilo. ne, dobře, nechceš říct, nechceš. Nech si to pro sebe, my se to pak dozvíme, až to někde zase vypadne. Až to Jasné, vypustíte jasné, to bolo tak oficiálně, tak divoké, se to ako to dozvíme, no. je. My si počkáme, my si počkáme. Ono to určitě bude kvalitní. Což mě nahrálo mi na otázku, tím, že vlastně chodíte všichni do práce, tak asi je docela složité to potom skorigovat s nějakýma koncertama, nějakou koncertní šňůrou další. To je docela složité. Já s tím mám docela zkušenosti, takže jak to u vás probíhá? Máte tu volnost té práci všichni takovou? No, voľnosť tam nie je a bude to ešte zložitejšie. Nášmu gitaristovi sa pred nejakým časom narodila malá dcérka, Gratulujeme, samozřejmě, velká gratulace. on to má ešte v tomto zložitejšie. Aha. My ostatní zatiaľ deti nemáme, ani rodiny, on je jediný takýto, Aha. takže uvidíme, ako to bude riešiť. Do budúcna. Ukazuje sa aj viacero možností. Je bežné, že kapela má na tú istú pozíciu, dajme tomu gitaru jednotku, dvojku a tak ďalej. Oni sa medzi sebou dohodnú, že Jo. ktorý môže na ten koncert. Čiže budeme sa snažiť to vyriešiť všetko tak, aby to Jasne. ďalej klapalo v našich plánoch.
No, není Že to, není ono to. keď sa dá, Jo. hľada sa, keď sa chce, hľada sa spôsob. Tak, správne, správne. No, tak není to prostě jednoduché, no. Tím, že prostě to člověk dělá ještě při zaměstnání nebo při práci, tak se to musí všechno skloubit, že? Ne všichni ti zaměstnavatelé jsou tomu naklonění, takovým těm výletům a kapelám tvrdšího ražení, jo, takže. Jasné, jasné. Dobře, Martine, a teď, takže ta poslední album Awaken je venku. Teď už se čeká teda jenom na ty koncerty, abyste mohli konečně někde vyrazit to těm fanouškům pořádně předvést naživo. A chystá se zřejmě nějaký videoklip k nějaké té písni z toho alba. Už je to někde na nějaké takovém bodě, že by se to mohlo začít třeba dělat, nebo že ještě se neví, která to bude, ale dobře, nebudu tě už tím trápit. A samozřejmě, hlavní a jediné je, aby jste vyrazili už co jak nejdřív mezi nás, fanoušky, ať si to můžeme konečně zase někde s váma užít. No. Třeba se zrovna uvidíme na tom, jak se to jmenovalo? Jak se jmenuje ten festival? Teď jsem to ztratil. Ten v Čo tom, myslíš teraz? teda v tom květnu. Jak se jmenuje? Jejda, jejda. Ne v květnu. Nevidím teda. Presunuté, presunuté, presunuté. No, tady to nevidím teď, no. Ty myslíš asi krst, lebo o krste sme sa bavili, že? Jo, Cerečka. to bude ona, Takto, no. krst, cerečka, no. 12.9. No. Týmto by sme chceli 12.9. odštartovať To tento znamená turné. tak. Takže tam by sme Takže se eventuálně tam. mohli potkat. No. Uvidím, jak moc to bude složité tady. Přece jenom ta Anglie je hodně pozadu za celým světem, co se týká toho koronaviru. Takže tam hrozí 2 týdny karanténa, zase 2 týdny karanténa zase při návratu, takže z toho nic nemáš v podstatě, že? Jasné, jasné. Takže pokud se to nějak do té doby nevyřeší, tak co se týká jako z Anglie, nemá vůbec cenu vyjíždět nikam zatím, takže vůbec. Jo, můžeme tady cestovat po Anglii, Je ale to je to tak všecko. No. kopec vecí, ktoré doteraz vlastne boli nejakým spôsobom jednoduché, tak sa zdajú trošku zložitejšie. No ale verím, že všetci z toho vykorčujeme. Jo, to se všecko zase částečně dá do těch původních kolejí, ono asi to nějakou dobu bude trvat, ale prostě myslím si, že někdy od toho začátku příštího roku už by to zase mohlo být celkem relativně v pohodě. Nějaký takový poslední, takový nějaký poslední pozdrav fanouškům, třeba nebo nějaký No vzkaz. tak tešíme sa na vás na koncertoch, na stretnutia s vami, na to, že si môžeme užiť nielen takto virtuálne sami seba, ale hlavne naživo. Čo by som dodal? Pozdravujem všetkých poslucháčov Blastream Rádia. Neviem, Ďakujem. ako to je, lebo vlastne vy ste v Anglicku, či naše interview sa dostane aj k tým anglickým poslucháčom, nejak si to možno preložia, alebo neviem. V každém případě Radio Blastream streamuje 24 hodin 7 do celého světa. Máme nejvíc posluchačů samozřejmě v Evropě, v Americe, v Austrálii, Japonsku, Jižní Amerika. Takže jako fanoušku celkem je hodně, díky internetu. Všecko je to díky internetu, takže to spojení tady je. Vaše dvě skladby s vaším dovolením se otáčejí na pomyslných těch turniketech toho DJ na Radio Bloodstream. No a pokud to album už je venku, takže určitě si ho koupím, pořídím si ho, až bude k mání. Nějakým způsobem, ještě nevím teda jak, ale nějak to se domluvíme potom. V No každém už případě. všetci môžeme robiť naplno, čo máme radi, pretože to ináč ani nevieme. Takže Tak, tak, tak. takto.
Já bych chtěl poděkovat Martinovi z kapely Gloom, že si udělal čas na tento úžasný rozhovor. A samozřejmě chci pozvat fanoušky Rádia Blastream, fanoušky, kteří, nebo budoucí fanoušky kapely Gloom. Najdete je na webových stránkách Gloom s dvěma O, Gloom. Je to slovenská kapela, takže je to gloom.cz na webovkách a podpoříte je nejlépe, když si od nich nakoupíte momentálně v tuto dobu cokoliv mají na jejich webových stránkách, prodej, tričko, album, samozřejmě to nové album, určitě jim uděláte velkou radost, když si od nich koupíte momentálně. Děkuji moc krát, Martine. Já teda na závěr tam pustím kousek z toho vašeho posledního alba. Našel jsem celé to album, máte na YouTube, tak tam jsem vybral jsem tam dvě skladby, které se mi líbily, tak to tam šupnu teď po našem rozhovoru. Já ti děkuji za rozhovor a prajem. Přeju celé kapele hodně zdaru, hodně štěstí, zdraví, skvělých písniček. Ať nečekáme dalších 10 let na nové album. Já myslím, že teďka to vypadá, že by snad každé 2-3 roky mohlo z vás něco vypadnout. A třeba když Bůh dá a koronavirus půjde do řití, tak se uvidíme v tom září na tom festivalu. Jo? Jeden člověk, kterého si velmi vážím, hovorí, že metal je silnější vírus jako koronavirus. Tak nie je to takto. Správně, správně, výborně. Takže přátelé, slyšeli jste Martina z kapely Gloom, zpěvák z kapely Gloom. Povídali jsme si o všem možném. Některé věci nám nechce zatím prozradit, ale to se mu nedivím, protože pak by dostal za uši od kapely. V každém případě zůstaňte nám věrní, radioblastream.com a hledejte kapelu Gloom na webovkách anebo na Facebooku. Děkuji moc krát a užívej si zbytek dne. Doufám, že na Slovensku moc neprší, takže to bude všechno v pohodě. Je to krásný slunečno. Super, ahoj. Super, tak jo, měj se. Čau, čau, ahoj, ahoj. Čau. Tak a my si pustíme slibovanou kapelu Gloom. Já tady mám nachystané na YouTube to album, které tam mají nastavené, jenom se musím dostat, abych to mohl pustit, už to fičí, takže už to tam máte. A já se s váma loučím prozatím. Kapela Gloom si udělala nás dneska čas a doufám, že se ve zdraví sejdeme třeba na nějakém tom festivalu nebo na nějakém koncertu. Tak jo, zatím mějte se hezky a tady je Kapela Gloom.
Takže to byla kapela, nebo je pořád na rádiu Classroom, kapela Gloom ze Slovenska. Já to tady trošku slovím, ať to tady nekřičí. A kapela Gloom, vlastně slovenská kapela, která vznikla v roce 2001. Pod jiným názvem, dneska se jmenuje Gloom. 2002 se formovala, bubeník sformoval novou kapelu, která vydala v záhy album, které bylo album po víc než 10 let. Vydala nové další album a dnes už mají na kontě 3 alba a to zrovna posloucháte v rámci Radia Blastream. Měli jsme krásný rozhovor s Martinem, já ti ještě jednou moc krát děkuju taky za skvělý rozhovor. Jak říkám, důležité je, aby my fanoušci jsme vás viděli brzo na těch podích a mohli jsme za váma vyrazit a si trošku tu hlavu protřepat, dát si to pivko, dát si nějakého dobrého panáka, buď už s váma, nebo s fanouškama, nebo prostě jenom tak na pohodu. A doufám, že brzo tady ten koronavirový průser pomine a že se všechno dostane do těch původních kolejí, tak jak bylo. Já vám moc krát děkuju, že jste měli naladěné rádio Blastream. Jsem rád, že jste se tady přihlásili na livestream rádia Blastream. A ti, co to nestihli, podívejte se na rádio Blastream na Facebook pod hlavičkou live, najdete všechny naše rozhovory, které jsme doposud dělali v rámci toho uzavření kompletního toho lockdownu v Anglii, protože mám víc času, takže můžu si dovolit toho dělat víc, ale nepřestanu v tom, i když začnu zase chodit do práce. Takže zůstaňte nám věrní a v pátek, pokud vím, je slíbená kapela Innsphere, česká partička, která bude tady s náma, pokud se nepletu, v 6 hodin českého času, takže nám buďte věrní. For those who don't understand Czech, we just have a band from Gloom, band Gloom from Slovakia, and they just released a new album called Awaken.
The whole album is in English, so you can enjoy it as much I do enjoy. It's a gothic metal kind of style band. A couple of songs spinning are on our bloodstreamradio.com, so check them out. And if you like to buy or download the album from them, they're available on all major streams. So first of all, and mainly, stay safe, stay home. This is a message for my fellow Brit fans. Stay home and stay safe. And peace out. Love you all. See you soon. Is a beautiful lie, and that is cruel truth. Before the light, at the end of tunnel, at the end of tunnel. Slovenská kapela Gloom byla hostem rádia Bloodstream. Právě jsme měli za sebou Martina z kapely Gloom, která poctila nás návštěvou v našem virtuálním studiu rádia Bloodstream. Doufám, že to nebude poslední rozhovor. A já už vím dneska, že by jsme mohli mít, že budeme mít v pátek kapelu Innosphere. Čas přesně nevím, ale můžete se podívat na facebookové stránky Rádia Bloodstream. Myslím, že je to v 6 hodin naplánované v pátek. Takže ti, co nemají v pátek co dělat, nebo než půjdou na to pivo, neserte mě, chodit na ty zahrádky beze mě, protože my v Anglii ještě nemůžeme, tady jsou hospody zavřené až na 10 západů některé. Takže než půjdete na tu zahrádku, tak si nalaďte facebookové stránky Rádia Bloodstream a
třeba se dozvíte něco nového, než půjdete na to pivo. Jo, tak jo, mějte se fajn a doufám, že se ve zdraví zase uvidíme v pátek na značkách. Mám pocit, že je to v 6. Tak jo, čau.